Vê me se fala. Isso aí. A roucatinha não é fundo, é? Tripalowski, tripa tripalowski. To hajzlu. Ty vole. Kolik jsi tam dal tlak? Odhadem? Ty vůbec nevím, ale... Fakt nevím, co na to se budou přetahovat. Zahozenou! Okej. Jo prdele, promiň babičko. Kámo, zatlač. Jdu jedem. Ty píčo. Kámo, to se nedá řídit na těch letích.
kurva. Tak mu. Tak, a tohle je můj druhý Fiatek. Je to Fiat Stilo, rok výroby 2002. S benzínovým motorem o obsahu 1.8, 98 kW. Což je asi 133 koní. Je to osazený taky 17-kama, na to, že já mám gumy teda použitelný. Lítá to taky pěkně, ale spotřeba je tady kolem těch 8 až 9 litrů. A prostor vnitřně je docela slušný, na to, že je to třídvířko. Je to vybavený téměř stejně jako ta Kroma, až na to, že to nemá Xenony a takový detaily. Ale třeba palubní počítač to má, tempomat to nemá. Má to taky klimatizovanou přihrádku, měnič na 5 sedeček. Nevím, pohodlný sedačky, má to taky loketní opěrku, která má v sobě taky nějaký vložený prostor, to tady vzadu. Kufr je prostě kufr ve třídvířku, nic extra, což uvidíte taky na videu, jo. No, vybavený je to prostě normálně, no. Brzdí to hezky, brzdy to má vepředu i vzadu klasicky katoučový, je ten druhý Fiat. Díly na tohle taky vychází relativně levně. Měl jsem tady vlastně rameno a to vycházelo od značky Febi asi na 2000 a z originálu asi na 6000. Takže ty díly se dají sehnat taky docela levně. Motor je spolehlivý, neslyšel jsem na něj žádný negativní komentáře nebo názory, že jo. Takže si myslím, že bude sloužit celkem slušně. Je to trošku upravený, snížený o 3 cm, je tam podvozek Eibach. Mám to zapsaný v pekničáku, ale je to tvrdý, no. Do města taky nic moc. To máme napřímo, jo. Hůl to tam. Ještě. Musíš víc. Jo. Thank you.
Pičo!